V neděli 22. října došlo ke slavnostnímu otevření nového úseku tramvajové tratě na Dědinu. Jedná se tak letos již o několikáté prodloužení tramvajové sítě v Praze. Po otevření tratě z Modře na Libuš nebo z Olíny do Slivence, kde došlo ke slavnostnímu zahájení provozu teprve 13. října, se tak letos jedná již o třetí prodloužení tramvají. V tomto případě mluvíme o úseku dlouhém přibližně 2,5 km, kde se nachází celkem pět párů nových zastávek, včetně přebudované divoké šárky. V rámci nedělního otevření jezdili v úseku Dědina a nádraží Veleslavín především historické tramvaje na speciální lince číslo 30. Není tak divu, že akce přilákala jak fanoušky do dopravy, tak také místní obyvatele. Jezdí tady K2, T6 ve soupravě, T2 taky v soupravě a Ringhoferky a Ponorka jezdí. Přijel jsem tramvaj typu T3, konkrétně bus 7001, Průvočí průvodčí byl milej, rozdal nám lísky i mapy. A obecně rozmanitost vozového parku přijde super oproti jiným otevřením, jelikož to máme skoro všechny typy tramvají od Ringoferech po 15. A taky jsem se ještě projel kousek vozu T6, protože je moje oblíbenkyně, takže se si rád užil jízdu. Výběrové řízení na zatovitele vysoutěžil dopravní podnik v březnu minulého roku. Až v červenci došlo k zahájení stavby, která měla v předpokladu trvat rok a tři měsíce. Projekt za to byla firma Metrostav a samotné výstavby se ujala firma Saptera, patřící také do skupiny Metrostavu. Tramvajová tráť se začala stavět, předání staveniště a zahájení stavby proběhlo 1. července minulého roku. Slavnostně o něco později, ale fakticky od 1. července. Cena je někde pod 900 miliony korun a doba vlastně výstavby byla poměrně krátká, protože když to porovnáme s výstavbou, různých nových tratí v zahraničí, ať se podíváme třeba do Paříže, nebo se podíváme na prodloužení tramvajové trati v Berlíně k nádraží a do části západního Berlína, tak to spíš byla výstavba trvající mnoho, mnoho let, nikoliv jenom pár měsíců. Tramvajová trať začíná u bývalé konečné zastávky Divoká šárka a pokračuje zastávkami Vlastina, Sídliště na dědině, Jolkovského a Dědina, která byla přejmenovaná z původního názvu autobusové zastávky Dlouhá míle. Odem den později došlo k zahání pravidelného provozu ve smyčce a nově zde zajíždějí tramvajové linky 20 a 26. Změny jsou ale i v autobusovém linkovém vedení. Do smyčky bude jezdit linka 20 a linka 26 v intervalech, tak jako měli dosud, to znamená, jedná se o prosté prodloužení těchto dvou linek. Noční doprava zatím sem tramvajová zavedena nebude, protože napřed musíme vyhodnotit hlukové dopady nové tramvajové trati, jestli jsou v souladu s předpokládanou studií a se současně platnými limity a pokud vyhovíme, tak můžeme vést jednání a diskuzi o tom, zda noční provoz nerozšířit. Co se týče autobusových linek, linka 191 nově končí na přejmenované dědině. Celkově jsou linky po výluce vráceny do téměř původních tras. Linka 108 je nově ukončena v zastávce Divoká šárka. Nezajíždí tak až na sídliště na dědině. Linka 225 je zkrácena do zastávky Cijolkovského. Spojení na metro A je tak nahrazeno tramvajovým spojením. Obslužnost nových Vokovic je nahrazena vloženými polokružními spoji příměstské linky 300 z nádrží Veleslavín a zastávka nad Čbánem dále nebude obsluhována pravidelnou autobusovou dopravou. Jak novou tramvajovou trať z dědiny na divokou šárku přímo místní obyvatele ukáže až čas, nicméně fanoušci do dopravy si ji velmi pochvalovali. Michal Makl a redakce Metrobus.